Dobrý den. Tak to bylo uvítání takovým indickým obřadem ohňovým, kde se cinká po celou dobu, co hoří oheň, proto aby naše výstava a vůbec naše počínání mělo úspěch. Tak to byl kousek Indie. Já jsem moc ráda, že jste všichni tady na vernisáži Fotek z Keraly a náš nadační fond Yoga Help si vaší účastí moc váží. A moc váží, protože vy nám věnujete svůj čas. A čas je to nejdůležitější, co máme. Takže my vám za něj moc děkujeme, že ho chvilku chcete s námi strávit. A výstava fotek Indie. Možná se ptáte proč, protože fotek Indie je k vidění všude spousta. Dneska si je můžete i vygooglit. Není na tom nic neobvyklého. Ale my jsme vám přinesli fotky z Keraly, ano, z jižní Indie, což je docela oblíbený stát všem dost známý, kdo znají Indii. Jeho unikátní soustava lagun a kanálu zvaná Backwaters, kde se mísí slaná voda se sladkou, je jedním, co přitahuje turisty, a druhým takovým bodem jsou čínské rybářské sítě 13. století, na kterých se loví ještě dodnes. Ale tohle jsou dva atributy, které jsou všeobecně známé, ale asi už méně známá je Ama. A nevím, kdo z vás se setkal s jménem této ženy, a Kerala je právě státem, kde Ama žije, kde má svoje rodiště v Amritapur Ashram. Ama je duchovní představitelka, humanitární představitelka. Má velmi dlouhé jméno. Tak možná ji znáte pod jménem Hugging Mama, objímající matka, nebo pod božská objímající, protože ona od 70. let objala něco kolem 70 milionů lidí, které měla ve své náruči. Kráse Boha Krišny, to je Bůh lásky a nejoblíbenější, nejkrásnější ženy Rádhy, která se vlastně váže k jedné z těch fotografií, jestli potom... Thank you.
Thank you.